Ahoj, děti! Podíváme se na opakování učiva, strana 5, cvičení 1. Přečteme si zadání. Vypočítejte. Výsledky příkladů, které jsou menší než 15, vybarvěte žlutě. Pustíme se do první části úlohy: Vypočítejte. Jednoduché příklady, takže já budu říkat zadání příkladu chvíli počkám a vy se snažte počítat rychleji než já. 18 minus 10. 8. 15 plus 3. 18. 17 minus 5. 12.

to by pro ukázku stačilo a mohli bychom skončit. Ne, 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 nemůžeme skončit. Tady je ještě druhá část. Výsledky příkladů, které jsou menší než 15, vybarvěte žlutě. Přepnu si na žlutou. Tak co je menší než 15? Určitě 8. Co ještě? 12. 14. Tak, část jsme. Vybarvili, vyplnili, podíváme se na řešení, tak to co, jsme, to, co jsme vypočítali, máme správně, takže pro zkoušku, na ukázku to stačí a já si myslím, že se samostatně dokážete pustit do celého cvičení.